Ty máš teda video, jo? Jo. Jsem, že by tam něco mohlo spadnout. My bychom tam mohli spadnout, to no bych ne, tam, a jo, tam jsou kdo ledí, tak ne. Tak čekám tu loď, jakože projede. No tak jo, taky chvilku dej. A jo. Ještě ta loď nebyla úplně mimo, protože věděli, že může. Jasně. Když je ta loď dál, tak to nepozoruješ.